Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Origins. No a na konci minulý epizody jsme nedokončili tenhle ten úkol, jelikož zbývalo docela málo času, za což se omlouvám, ale dneska se na něho mrkneme a tento questík dokončíme, takže jdeme asi rovnou na to. Hele, tamhle vidím nějakýho těžkooděnce, akorát my jsme teďka hnedka u hlavní brány a to se mi úplně nelíbí, já bych to tu nějako hezky obešel strategicky. A potom na ně zkusil nějako zaútočit, hele, nevím, jestli to půjde. Každopádně, hele, tady už se něco děje. Jo, tady vypadá to, už se rozhodně něco děje. Tak, fajn. Tebe sejmu a vypadá to, že tadyhle je někdo, kdo, ale no tak, tady jsem na něho mohl skočit, no, někdo, koho potřebujeme sundat, je to vůbec on? Ne, tohle to asi ani nebude on, hele. Tak, fajn, ten, koho potřebujeme sundat, tady ještě, no, nebo respektive tu je, ale je někde tamhle, za tou hradbou, ale já se první sejmu tady tohle, jestli mi to teda hra dovolí. Takže ho jdeme pořádně slow, dívejte se na to. Kruci, takovýhle poškození, no a je dole. Tak, fajn kámo, ty seš tu, hej. A ještě tady je nějaký poklad, plus ještě ty, no, tak jen pojď kámo. Tak, fajn, s tímhletím žezlem tě musím rozmašírovat. Tak, fajn, dostal si. Dostal si tadyhle docela dost drsnej úder a jo, to tě i nakonec skolilo. Tak, fajn, můžeme potvrdit zabití. No a já bych tady ještě rád vybral ty poklady, co zde jsou, takže když mě ještě chvíli necháte hledat, ho, tadyhle jsme našli nějakou sekeru, tak bych tady mohl najít ještě ty zbývající ty. No, prostě ty zbývající věcičky, co bych tady někde měl nalézt. Ještě tadyhle dole by mělo něco být, ale tadyhle je poklad, no dívejte se na to. Uhlíkový krystal, akorát ten poslední, ten bude určitě někde tak střežený, že ho budu mít problém najít, že jo. A bez toho nedostanu samozřejmě zkušenosti za tenhle ten outpost, takže se ho budu muset ještě vydat trošičku hledat. Tak, není to tadyhle. Tady jsou jenom šípy, který nepotřebuju. Tak, fajn, tadyhle to asi nebude, co? A tohle to nevypadá, že to je ono. Tohle to určitě nevypadá, že to je ono, kruci, zbývá mi tady najít poslední poklad. Akorát to možná bude ten největší problém, no. Tak, fajn, nevadí, hele, ještě to tu prohledáme, ještě tamhle by mohlo něco být. A nebo to bude ještě úplně někde dole, těžko říct, hele. Tak, fajn, tadyhle je něco málo, tohle to jsou takový drobnůstky, který můžete tadyhle pozbírat, ale ten hlavní poklad, no, to bych chtěl vědět, sakra, kde je. Tak, fajn, že by bylo tadyhle. A tohle to se mi nějak nezdá. Tadyhle asi ne, ještě tady je někde místo, kde by se měl nacházet. Ještě tady je někde určitě nějaký místečko. Tak, fajn, dobrý, tihle ti jsou taky dole. Já to tu ještě takhle prohledám a tadyhle je paráda. Tak jo, nějaký štít, ten si můžu rovnou hodit. A máme za to hezkých 1500 zkušeností. Tak jo, plus tady ještě nějaký bonusový za tyhle ty týpky. Takže tadyhle pořádně zmátíme a můžeme asi odsud rovnou vypadnout. Tak jo. Já si tady přivolám hezky velblouda, jak to máme
o něco rychlejší tu cestu a let's go. It is done. You had help. The farmers staged a protest to distract the soldiers. They were fearless. The rebels also did their part. You've inspired them, Bayek. In truth, they are in awe of you. Our farms will be well protected. They love their crazy sea one. They won't let another crocodile plague the Fayum again. Your people are free now. It is a good start. Otefres, it is time to live up to your name. And my duty as a husband. Shadia liked you immediately, you know. You always have a home here, if you need it. Tak fajn, 4500 zkušeností. A my můžeme rovnou jít asi tadyhle na ty dva outposty, který zrovna koukám, tadyhle jsou k dispozici a potom tadyhle ještě máme nějaký vedlejšák a no nejsem si jistý, musíme to trošičku skloubit tadyhle dohromady. Všechny ty vedlejší aktivity tadyhle v Assassin's Creed Origins a v této epizodě, takže asi tak. No a já teda zajedu na tady tyhle ty dva menší outposty, tohle uděláme a potom bych se mrkl na tadyhle nějaký úkol vábení slávy, ale spíš bych se mrkl na ten, co tam máme na mapě. Takže jenom tolik k tomu, no a v příští epizodě, těžko říct, v týhletý to rozhodně nestihneme udělat úplně všechno, co jsem chtěl, ale v příští epizodě bychom si taky dali nějaký outposty. A co jsem to ještě chtěl, jo, tadyhle ve schopnostech si něco, nebo ve vybavení si něco aktivovat. Jo, dát si tady tenhle ten štít, to byla první věc, co jsem chtěl. Tadyhle už asi nic nepotřebuju, že jo, a co jsem to chtěl, jo, tadyhle, tady mi chybí jedna ta, ne, počkat, tohle to jsem nechtěl. Tohle to jsem chtěl, 1724, jasný, tadyhle mi chybí na nátepník, trošičku toho, no, akorát koukám, že tamhle je něco, nejsem si jistý, hele, to musím sehnat za kamerou, jenže já na to vždycky zapomenu, jak potom, já vždycky vypnu prostě natáčení a s tím končí to, že pokračuju dál v téhletý hře, prostě vypnu i tu hru, jdu rychle zrenderovat video a chápete, jak to je, tak jo, hele, jsme u další pevnosti, která teda taky hádám bude obklopena nepřáteli, ale je to jenom jedničková pevnost, takže by to nemělo být nic extra, ale tadyhle už je jeden těžkooděnec, či jak bych to nazval, takže hezky opatrně, tak uvidí mě někdo, vypadá to, že ne. Tak, fajn, tadyhle jsou dokonce dva, tadyhle je třetí, tamhle vzadu a jinak to vypadá docela v klidu. No, ještě tamhle je někdo. Krucích tu je. No hoši, já se s váma asi nebudu párat. Počkat, leda, že bych na tady tohle skočil. Tak, paráda. A tadyhle jsou rovnou dva. Tak, fajn. A jeden už asi vyrazil, jo. On mě tadyhle viděl přes to okno, no jasný. Ale tamten koukám se vůbec nehýbe, ten co je úplně vzadu, takže tohle máme ještě v klidu, počkat, já mu tady pošlu jeden pozdrav, jak si taky vzpomene, že tady vůbec má nějaký parťáky. Tak, fajn, tohle určitě muselo nasrat. No a hele, já tady jdu pokračovat, ale no tak, počkat, tohle to jsem úplně nechtěl. Já nepotřebuju, kámo, a když zapalovat něco, takže ty radši zůstaň dole, ne. Já už mám jenom, ne, jeden slot životu, ne, dobrý, hele, jsme v klidu. Tak jo, je tady ještě ten jeden, jo, tadyhle je.
Tak jo, to bylo taky těsný, já tě tady asi vypnu rovnou tím šípem a snad máme o problémy postaráno, že jo, že už to nikdo není. No, vypadá to, že je to v pohodě. Akorát, hele, nevím, jestli tady, kde já tady najdu to, co bychom tu všechno měli splnit. Počkat, byl to vůbec nějaký? Jo, byl to nějaký outpost, akorát ten outpost je spíš. Jo, tadyhle ještě někde poklad, jasný. Já tady budu muset ještě někde splašit ten poklad, ale kde by ten poklad mohl být, ha? Že by tadyhle? No, se mi nějak nechce věřit, tadyhle nahoru se můžu dojít aspoň pro šípy. Oheň zapalovat taky nechci, ale da, že by ten poklad byl někde tady na té straně. No, že by byl vážně někde tadyhle? To je taky blbost, že jo? Tamhle je něco, ale to si myslím, že nepatří do té základny a vůbec tenhle poklad oni by nedávali tadyhle. To je zajímavý. Tadyhle nic. Že by to bylo tadyhle nahoře, to je blbost, kruci. Ne, tadyhle taky nic není. A vydá, tadyhle to je. Tak, dobře, to bychom měli další tábor splněný a teďka se můžeme vrhnout rovnou na tady tenhle ten následující. Tak jo, přežiju to tadyhle dolů, no já si skočím nejdříve sem. A teďka už jednoduše spadneme. A jdeme čistit další území našich nepřátel, takže... Takže tak. Jak to zde vypadá, ha? Budou zde taky nějací těžkohoděnci. Hele, tadyhle je jeden týpek. Kámo, ty vůbec nic netušíš, že jo? Tak, fajn. No, tenhle ten jde rozhodně hladce. Tak jo, jenom potichu pokračovat v tomhletom průzkumu. Já si tady naberu nějaký věcičky, hoši, co tu máte a... Tadyhle už nikdo není, ha? Nejsem si jistý, ale já si tady rozhodně vyberu... Ne, tadyhle ještě kapitán někde. Ještě jsme tu minuli někde kapitána. No tak kámo, ukaž se, ha? Kde by tady mohl být kapitán? Tadyhle ne, že by někde na té lodi? Ne, ta loď to je samostatný území, že jo, to asi... To by se tu nepočítalo, ale kde je ten poslední? Kde je ten poslední z nich? Hele, tadyhle je někdo, ale to nevím, jestli je... Tyhle, ty zrovna nevypadáš na kapitána, hele. A no, možná jsem ho mohl nechat, aby ho přilákal, kruci. Já jsem ho hnedka odpálil, Co se dá dělat? Hele, hoši, co vy tady děláte, ha? Nejste vy. Jo, tadyhle je. Čauko, kámo, konečně se setkáváme, tak, fajn. Teďka. Jdu pořádně rozmlátit držku. Tak jo, hele, vidím, že ještě tadyhle jsou další. Tak jo, pohoda, tohle to máme. Teďka ještě tady tyhle ty pěšáky. A samozřejmě i tebe, ale ty se, kámo, docela držíš, musím uznat. Tak, fajn, hlavní cíl je splněný. A my máme dobitej další adrenalin. Tak, fajn. Dobrý, tohle bychom měli. Ohně jsou zapáleny, posily jsou na cestě, tohle mě už, kámo, nějak extra nezajímá, no a já si asi zajdu tadyhle na ten vedlejšák, jestli dovolíte. Takže
Kde je můj velbloud? Počkej, já to potřebuju ale získat nějakou tu trasu, že jo, aby jak bych se tam dostal. No, to je 600 metrů, přece jenom to není úplně nejkratší vzdálenost. No hele, já to vezmu tady mám. Jestli teda jdu správně, počkat, jak to jdu, jo, a teďka hnedka doleva. Tak, tam jsou ty posily, doufám, tyhle mě doufám minou a už za mnou nebudou nějak extra utíkat. Tak, fajná, my potřebujeme tuhle tu cestu, takže Jimmy, doufám, že jsi ready a my můžeme teda na další vedlejší quest. Takže jdeme rovnou na to, tady koukáme taky nějaký otazníček a tak dále. Jedna vyhlídka. Tak, fajn, co je tohleto za otazníček, ha? To nám neukáže kruci, už jsem mu to byl docela dost blízko, no to je jedno, hele. Jdeme se soustředit na tamten quest. A koukám, že tadyhle to bude asi nějaká, jo, tadyhle je jenom poklad, aha. Už jsem myslel, že to je další pevnost. I am Merik Ma'at, the village leader. Ah, do not worry about them. They are just middle men for Ptolemy's soldiers. I have an understanding with their commander. Opium and honey for protection of the village. He is the one we have to worry about. Sounds like they took a hostage. Ha! Just like the Magi of old. If you want to be a hero, they took her to the nearby military camp. If she still lives, you will find her there. I will return with her soon, Merit Ma'at, and then you can decide if I am a hero. Tak, fajn. Dobře, je to 200 něco metrů odsud, takže to nebudou ty dva tábory, který jsem vymlátil před několika minutami, ale bude to něco úplně jiného, takže se na to jdeme podívat. Tak jsem rád, že aspoň nebudu muset dělat tam ten tábor zbytečně ještě jednou. A je to tamhle, fajn, já si tady zavolám hezky opět velblouda a můžeme vyrazit. Tak, drží u přístavní hráze, fajn. Jo, hle, to vypadá na úplně nový tábor. Tak, jak to zde vypadá? No, tadyhle hnedka pošleme šíp. Tak, dobrý, tohle by byl teda jeden nepřítel, tamhle máme dalšího. Tak, fajn, takovýhle kruci tečky vždycky jak dostanou. A tadyhle ji někde drží, jo, fajn. Ale jak to vypadá? Oni tady chrápou. Tak to je cool. To je rozhodně super. Tadyhle všechny lídky, dívejte se na to. Tak jo, jak jednoduchý. No a počkat, nemají tady ještě někde něco, co bych mohl sebrat, ha? Já si tady vezmu aspoň ty šípy. A tadyhle by mělo být tutově, tadyhle by měl být někde kapitán nebo něco, hele, tadyhle bude, jo, kapitán tadyhle spí, a už se probouzel, no, škoda, že jsem to nestihl dřív, co se dá dělat, tak, fajn, no jen pojď, kámo, haha, tohle to bylo teda nepříjemný, co, hnedka po probuzení dostat takovejhle šíp, hezky mezi oči, no tak, ale, kruci. Hele, pojď tady do toho ohně, kámo. Já to nemůžu ani rosto.
rozbít. Tak, fajn. Tohle bychom měli, poklad je taky zde. A... můžeme ji rovnou vzít. Tak, fajn, hele, přivoláme se tady Velblouda, jo, ten na nás čeká na druhé straně, aha. Kruci, tady jsou ještě stráže. A OK, hezky opatrně. Já za váma ještě teda zavítám, když si o to tak koledujete. No a jo, ještě tebe. A samozřejmě ještě tady nesmí chybět jeden jezdec. Hele, kámo, nemám na vás moc čas, takže rychle přijeďte. A já už tady potom vypadnu, ale no tak, oni mě tady budou střílet zase a otravovat těma šípama. Tak, fajn, hele, tadyhle jeden lehlo. Já bych si rád vzal něčího koně, ale vy všichni takhle, počkat, haha, tadyhle si nasednu. Tak jo, jen bokte. Teďka se ukáže, kdo tady velí. Tak jo, zdravíčko, kámo. Já už tady rovnou udělám svůj, ale no tak, tady ještě jeden, jo. Tady ještě jeden sráč, no dobře. Tak, fajn, no dalšího postaráno. Tak jo, jen se ukáž. Tak, doufám, že teďka už je konečně klid. A oni mi tady sejmuli i koně? Ne, ale no tak. Tak já ji musím položit, ještě že to sakra přežila. Tak jo, počkat, tadyhle ještě ani nemůžu vzít bez tohoto. Tak jo, doufám, že už nejede nikdo k nám. Velbloud ke mně nechce z nějakého důvodu přijít. Hele, já ji vezmu a naložím ji prostě na jednoho z těch koní a doufám, že už můžeme konečně vyrazit. Že už nás tady nebude nic otravovat. No jasný, tadyhle je další jezdec. Tak, fajn, hele, nechtěl by si už jet, kámo. Počkej, já ji zkusím tadyhle hodit. Tak jo, ničeho si nevšímejte, jasný, tadyhle rozhodně ne. Jo, je mám položit na zem, jo, jasný. Mimo ten tábor. Už to chápu. Are you okay? You were drugged. Yes. Thank you. I... Gods! The commander was going to put me on the next opium shipment. Send me somewhere. Far away. The commander? Do you know where he is? I think he left the camp on a ship. That's all I remember. I'm sorry. All right. Go and show yourself to Merit Ma'at. Do not let any soldier see you. No, tohle bude docela těžký bajku, vzhledem k tomu, že tady všude kolem jezdí. Tak, fajn. Já teda zajedu do Kerké si tady promluvit. Tak, fajn, počkat, tady jsou, jo, jasný, tadyhle je nějakej, OK. Aspoň tě tadyhle přetáhnu tímhletím žezlem. Tak, fajn, no tak, jo, jen si pokte, hele, hoši, jen si pokte. Když už jsem to tady začal, tak to tady i skončíme, že jo. Tak jo, jen pojď. Tak fajn, hele, tadyhle toho budu muset hezky, ale no tak. Parádička. Tak fajn, jasný, já mám odejít z konfliktu a tady pořád
Ještě někdo je? Medjay. I heard you freed the girl. The commander was not at the camp, but we should deal with him. Tell me everything you know. The local soldiers and middlemen I can deal with. But the commander, he is vicious. A murderer. I dare not confront him. Years ago, he took another hostage. My own daughter. There was no Medjay to save us then. He killed her to assure our compliance. For the village's sake, I did nothing. I've got an idea how to get to him. The shipments of opium go along the river. I will follow them, find him, and end your agreement. Then may Horus guide your blade, Medjay. Sink it deep. Do not be merciful. The commander is guilty as set. How did this all happen? Tak, fajn, jak je to daleko. To je teda pěkný kus. Co se dá dělat, no? Takže asi rovnou vyrazíme. Já tady si skočím dolů. A takhle zase někdo bude otravovat klasicky. Tak, fajn, počkat. Dobrý, tohle by bylo vyřešený. Tak, fajn, já si tady zavolám Velblouda a můžeme rovnou vyrazit, dokončit tenhle ten úkol. Tak, dobře. 800 něco metrů, doufám, že tam bude někde i loďka. A tadyhle ten tábor, to už je vymlácený, jo, tohle už je vymlácený. Takže tady budu moct v klidu projet. Tak jo, teďka sehnat rychle nějakou loďku. Vydá, tadyhle je taky nějaká ta. Tamhle si rozhodně, hele, skočím. No a trošičku se pobavíme, hoši, protože tady je jenom nějaký kapitán na té lodi. Let's go. Vypadá to, že je rukojmí. Tak jo, jen pojďte. Jen pojďte. Tak, fajn, dobrý, bajku vstávej. Teďka jdeme na tady tohle. Tak, fajn, akorát on nejde sakra. No, konečně. Se mi podařilo na něj dostat. Tak, fajn, dostaneš tadyhle naklepáno. Tak, ještě tadyhle ten lučišník, s ním se vypořádat a... Teďka už jenom poslední cíl. Tak, fajn, jenom kruci... On ještě asi nebude poslední, ale kruci nejde tadyhle nějakým způsobem zasáhnout. Tak jo, no jo, jen pojď, kámo. Ještě tebe a potom už jsem tadyhle skončil. A konečně už se můžu jít dokončit ten svůj úkol. Tak, fajn. Myslím si, že můžeme vyrazit. Tak jo, tady si to ještě vezmu. Šípy, nejsem si jistý, jestli mám doplněný, ale ještě tu zajdu. Jo, mám plno střeliva. A chtělo by to ještě sakra nějakou tu, nějakou loďku. Tamhle něco. Tak, fajn, a teďka můžeme konečně vyrazit. No, v této epizodě jsem toho teda moc nestihnul. Čekal jsem, že toho stihnu dost víc, ale co se dá dělat, no. Zabralo to prostě docela dost času i s tím vedlejšákem, takže příště budeme asi pokračovat v plnění těch outpostů. Já se pokusím za kamerou nazbírat už... Ty kůže, abychom si mohli vylepšit to kontaktní poškození a jo, to je asi tak všechno. Takže tak, a my jsme u téhletý lodi. A jasný, to bude určitě hodně těžký najít, hele, on bude tadyhle ve stanu. Tak, hezky potichu, ale no tak, já jsem myslel, že hezky skočíme na tu loď.
Je tady někdo? Ne, on není. Jo, tadyhle je. Počkej, tohle to není on. Manifest. The ship unloads at Memphis. That is where I will find the commander. Damn you! Jo, takhle. Byl to on. Super. Takže já už můžu rovnou pryč. Tak, fajn, teďka sejmout ho, ne, počkat, teďka mám sejmout ho velit, jo, takhle. Takže teďka je čas konečně na samotného velitele. Tak, je přes 200 metrů odsud, let's go. Tak, a potom sakra, co nám tadyhle, co tady máme za úkoly potom, ha? Jinak, mimochodem, počkat, já jsem tady, jo, něco v inventáři. A plus ještě tadyhle je něco, písečná stěna, tohle to asi nepotřebuju, i když tohle to by bylo docela dobrý, já si to možná hodím místo tady tohle. A já si to hodím takhle. A tadyhle máme ještě nějaký štít, počkat, proč to nejde? Ne. Nejsem si jistý, tamhle mi to ukazuje, že mám ještě něco ve štítu, ale... Jo, takhle, tady tenhle. Ha, zajímavý, tak... Tady tohleto si taky můžu vylepšit, ale já si šetřím na to kontaktní poškození a... Jo, tohle se můžeme ještě mrknout. Tak, fajn, dobře, a můžeme asi vyrazit na náš poslední cíl dneska. Takže já si tady hodím dravčí luk. Myslím si, že to bude taková jednohubka, že tady vystřelíme. Hezky zakroutíme ten šíp do strany a bude o tady týpka postaráno, takže tak, já nevím, jak daleko ten šíp doletí, ale nějakou vzdálenost by urazit měl, takže bychom ho měli sejmout možná tady z týhletý hradby. Ne, tak z té další, z týhletý budovy. Tak, fajn, jelikož pořád nebyl na dohled. Tak jo, let's go. A samozřejmě, počkat, tohle to nebyl on, nebo byl a já jsem ho tím nezabil možná. No a teďka se přesně schoval, no jasný. Tak jo, tohle to jste nečekali, ha? Tak jo, ty to taky schytáš. A já vás tady budu muset stejně vymlátit, no jasný. Tak jo, tadyhle ani není žádnej ten. Tadyhle není ani žádnej. Tak jo, aspoň jsem si nabil ten rage, takže tebe už dodělám takhle. A tvýho kámoše, a tvýho bratříčka se tady ještě podívám, ok? Akorát už tady budu mít tyhle ty tvrdší údery. Tak, fajn, ještě tadyhle jeden. No a to by bylo. Teďka si jde ještě promluvit a snad dneska máme splněno. Tak, fajn, vylezeme zde. Greetings, Nebet. Are you the commander's daughter? I am. May I help you? I am the bearer of strange news. But you must believe me. Your mother still lives. My mother? I was abandoned as a child. How could that be? Who are you? I have something here you should read.
Take your time. Decide what to do. Your mother is at Keaka, to the south. She misses you. If you do return to her, tell her that her Magi friend fulfilled his heroic task. No tak jo, úkol byl dokončený. Tak a rovnou máme tadyhle level 36. Tak fajn, no dobře. Jestli vám tady tahleta epizoda teda líbila, tak budu rád, když dáte like, popřípadě zrecháte tam kanál odběr a pro dnešní část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!